Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RIS 113, zaměřený na vektorovou algebru, se věnuje operacím s vektory. Nejprve si nadefinujeme vektor. K zavedení vektoru využijeme orientované úsečky, které znáte například z fyziky pro znázornění vektorové veličiny, například síly F. Takže už víte, že například orientovaná úsečka AB je určena body A a B, kde bod A je počáteční bod orientované úsečky a bod B je koncový bod orientované úsečky. Dále víte, že orientovaná úsečka je určená jak svou velikostí, tedy vzdáleností bodu AB, a také svým směrem. Na obrázku máme několik orientovaných úseček. Je zřejmé, že orientovaná úsečka AB a orientovaná úsečka EF mají stejnou velikost i směr. Nyní si tedy můžeme nadefinovat vektor. Nenulový vektor je množina všech orientovaných úseček, které mají stejnou velikost a stejný směr. Vektory zapisujeme malými písmeny, a to buď tučně, anebo pomocí šipky. Každou orientovanou úsečku AB, která znázorňuje vektor U, budeme nazývat umístění vektoru U. A vyjádříme ji zápisem U rovná se AB. Tučné písmo znamená, že se jedná o orientované úsečky. Také orientovaná úsečka EF je umístění vektoru U, viz definice. Proto lze zapsat vektor U také jako U rovná se EF. Nyní si určíme souřadnice vektoru. Nenulový vektor U je určen orientovanou úsečkou AB. Neboli úsečka AB je umístění vektoru U. A každá souřadnice vektoru U se vypočítá jako rozdíl U rovná se B minus A. Tedy od souřadnic koncového bodu B odečítáme souřadnice počátečního bodu A. Označme si souřadnice bodu A jako A1, A2, A3, souřadnice bodu B pak B1, B2, B3. Potom rozdíl můžeme zapsat jako U rovná se B1 minus A1, B2 minus A2, B3 minus A3. Tedy souřadnice vektoru zapisujeme do kulatých závorek. Výpočet souřadnic vektoru si ukážeme na příkladu. V prostoru jsou dány body A o souřadnicích 1, 3, 7 a bod B o souřadnicích minus 1, 1, 2. Vypočítejte souřadnice vektoru U, který se spočítá jako rozdíl bodu B minus A. Tedy vypočítáme je podle vzorce. Můžeme dosazovat souřadnice těchto bodů za B1 A1 a dostaneme minus 1, minus 1, 1, minus 3 a 2, minus 7. Po výpočtu pak dostaneme xovou souřadnici vektoru U jako minus 2, ynovou souřadnici také minus 2 a zetovou souřadnici minus 5. Podobně jako čísla, tak i vektory můžeme sčítat a násobit. Máme dva vektory, vektor U a vektor V různého směru.
Jejíž umístěním jsou orientované úsečky AB a AC. Protože mají stejný počáteční bod, můžeme je znázornit takto. Součtem vektoru U plus V je opět vektor a graficky jej najdeme pomocí rovnoběžníku A, B, C, D. A to tak, že přeneseme vektor V do bodu B a počátek vektoru U do bodu C. Součtem vektorů je pak vektor, jehož počáteční bod je opět bod A, konečný bod pak bod D. Pokud jsou vektory U a V stejného směru, jejich součet U plus V leží ve stejné vektorové přímce a určíme ho přemístěním vektoru U na konec vektoru V. Opět součet vektoru UV je vektor, jehož počáteční bod je A a konečný bod je D, na obrázku vyznačen červeně. Pokud jsou vektory U a V opačného směru, jejich součet U plus V leží opět ve stejné vektorové přímce a určíme ho přemístěním vektoru U tak, že počátek vektoru U umístíme do koncového bodu vektoru V. Opět součet U plus V má počáteční bod v bodě A a koncový bod je v bodě D. K násobkem vektoru U o souřadnicích U1, U2 a U3 je opět vektor, jehož souřadnice určíme tak, že každou souřadnici daného vektoru vynásobíme tímto číslem k. Tedy k krát U se rovná k krát U1, k krát U2, k krát U3. Pokud je číslo k kladné, graficky znázorníme násobek vektoru vektorem, který má stejný směr jako původní vektor U, ale jeho velikost je k násobkem původního vektoru U. Pokud je k záporné, znázorníme jej vektorem, který má opačný směr. Operace s vektory si ukážeme na příkladu. Vypočítejte souřadnice vektoru U rovná se 2 krát 3 minus 1, 1 plus 2 krát 1, 2, 5. Ze zadání vyplývá, že vektor U je určen součtem dvojnásobků dvou vektorů, které si můžeme označit jako V a Z. Tedy vektor U si můžeme přepsat do tohoto tvaru a také graficky znázornit. Tedy nejprve si vypočítáme dvojnásobek vektoru V a dvojnásobek vektoru Z. Tedy U se rovná 2 krát 3 je 6, 2 krát minus 1 minus 2, 2 krát 1 je 2, plus 2 krát 1 je 2, 2 krát 2 je 4 a 2 krát 5 je 10. Poté sečteme xové souřadnice, yové souřadnice a zové souřadnice a získáme souřadnice hledaného vektoru U jako 8, 2 a 12. Skalární násobení vektorů různého směru, stejného směru nebo směru opačného je číslo, které určíme tak, že mezi sebou vynásobíme stejné souřadnice a poté sečteme. Tedy dostaneme vzorec U krát V se rovná U1 krát V1 plus U2 krát V2 plus U3 krát V3. Ukažme si to na příkladě. Vynásobte vektory U a V. Podle vzorce nejprve mezi sebou vynásobíme xovou souřadnici, tedy 1 krát 0,
0 krát 2 a 1 krát minus 1 a tyto součiny mezi sebou sečteme. Dostaneme tedy 0 plus 0 minus 1. Tedy skalární násobení vektoru UV nám vyšlo minus 1.